Strana 32, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, co máme počítat? 42 tisíc krát 2. Tak, jak se to počítá? Rozdělit na 10 tisíce, tisíce vynásobit. A potom ty součiny se Tak, jak to uděláme? 40 tisíc krát 2 plus 2 tisíce krát 2 rovná se. Takže tohle to je 4 krát 2, 8, 4, 0, 80 tisíc plus 2 krát 2, 4 a 3, 0, 4 tisíce, takže 80 tisíc plus 4 tisíce rovná se 84 Tisíc. Takže já si to můžu zapisovat takhle dlouze, nebo to můžu ještě dělat trošku kratším způsobem. 21 tisíc krát 3, takže to je 20 tisíc krát 3 plus tisíc krát 3 a teď si ty součiny můžu napsat tady na to, takže 2 krát 3, 6, takže 60 tisíc plus 3 tisíce, 3 rovná se 63 000. Tisíc, a nebo už ty součiny můžu psát sem a počítat to v hlavě. Takže 19 000 krát 5, takže to je 10 000 krát 5, to je 1 krát 5. A 4 nuly, to je 50 tisíc plus 9 krát 5, 45, to je 9 tisíc krát 5, jo? Byste nevěděli. A 3 nuly a teď, když to dám dohromady, tak to je... 50, 40, 90, 95 tisíc. Tak, přátelé, tady jsou další příklady. Máte tři možnosti počítání. Vyberte si tu, která vám přijde pro vás vhodná, tak abyste se dostali k ne, ke správnému výsledku. Na chvíli přerušte video, no a potom si ukážeme řešení. Tak jdeme na to. Pustili jste si znovu video, díváme se na řešení, takže 84 tisíc, to mám dobře, 63 tisíc, taky 95 tisíc. Tak, a teďka vy. B, 960 tisíc, 000, 960 tisíc, 540 tisíc, a cvičení C, 880 tisíc, 760 tisíc a milion. Ještě v tom byla nějaká chyba. Tak se podíváme na další příklady, zkusíme si něco ještě společně. Tak, 32 000 krát 4. Tak, 30 000 krát 4, 3 krát 4, 12, a to bylo a 4, nuly, takže 120 000 plus 2000 krát 4, 8, 3, 0, 8 000. Takže pozor, 120 000 a 8 000 je 128. Tisíc. Tak a teďka zase vy. Přerušte video a dopočítejte to. A zase se podíváme na řešení. Já se podívám, jestli jsem počítal dobře, 128 tisíc, a vy jste se dopočítali k výsledku. 639 000, 24 000 a potom 315 159 000 a 490 000. Pokud už tohle to zvládáte opravdu v hlavě, tak si myslím, že už jste na dobré cestě zvládnout pamětné násobení pomocí rozkladu.